dnešní nástrojový abecedě vám představím malou a velkou sadu písmen pro ražbu do kůže. Dámy a pánové, vítejte u dalšího dílu nástrojové abecedy. Řemeselného seriálu, ve kterém postupně představuju jednotlivé vražnářské nástroje, říkám vám, k čemu slouží, jak je správně používat a případně na co si dát pozor. Ahoj, já jsem Vašek, průvodce světem kůže sady se liší výškou znaku. U té menší sady je výška znaku 4 mm, u té větší je to 6 mm. Obě sady mají 36 dílů, to znamená znaky A až Z a 0 až 9, jenom upozorňuji, že tady není česká diakritika a plus je tam ještě násada, na kterou se ty jednotlivé znaky nasazují. Nasazení toho znaku je jednoduchý, jenom je potřeba si dát pozor na správnou orientaci toho písmene. K tomu vám pomůže výstupek, který musí být vždycky v levém dolním rohu. Sadu využijete, když chcete výrobek trochu personalizovat, to znamená, můžete dělat iniciály, slova anebo i věty. Podle toho, jak moc se lpíte na detailech, tak je tady klíčová konzistence rozestupu těch písmen. Já mám takový trik, a to je, že když vyrazíte jedno písmeno, jeden znak, tak ho tam necháte. A použijete další. Tím zachováte konzistentní rozestup mezi těmi znaky. Problém samozřejmě nastává ve chvíli, kdy potřebujete dva stejné znaky vedle sebe, ale to se asi neděje tak často. A pokud, no tak zkrátka ten znak dáte pryč a dáte tam jiný, který tam tak nějak trošku pasuje. Pokud by vám rosteč nevyhovovala, tak si ji samozřejmě můžete určit podle sebe a vyrazit to podle ruky. Další klíčovou věcí je vyrazit to rovně do řádku. To si můžete pomoct pravítkem anebo třeba papírovou maskovací páskou. Potřeba je taky nacvičit správnou sílu toho úderu. Je dobrý, aby nevzniknul otlak toho rámečku, tak je dobrý si k tomu kleknout a podívat se vlastně z profilu, abyste viděli, kdy ten rámeček už se dotýká té kůže a kdy ne. A poslední taková rada, ta ražba se samozřejmě provádí do ústně třísločiněné a je dobré ji předtím lehce navlhčit. Tohle byly sady pro ražbu písmen nebo číslic, který umožní personalizaci vašich výrobků. Zaujal vás tenhle nástroj a díváte se na video mimo e-shop, tak najdete odkaz dole pod videem. Máte nějakou otázku, tak ji taky nechte dole pod videem v komentářích. Jinak už to ale bude pro dnešek úplně všechno. Díky za vaši pozornost a za váš čas, mějte se hezky a kůži zdar.